Hezký den, milí diváci. Dovolte, abych ve studiu přivítala Ivanu Jirešovou, herečku a zpěvačku. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Já jsem si vás s radostí pozvala, nejenom proto, že jste velmi dobrá herečka a zpíváte, ale kvůli vaší cestě, osobní cestě, kvůli tomu všemu, co děláte. To znamená, u vás se ví, že cvičíte jogu a že jste velmi ani ne tak přísná. Asketická? Ve zdravé stravě, ale že prostě máte asi hodně zkušeností se zdravou stravou, ale i o vašem vnitřním životě. Možná to bude úplně to nejzajímavější na tom, že? Jo, tak to nevím, asi jak pro koho jsem řekla. Pro mě to rozhodně zajímavý je. Kdy jste zatoužila po jiné cestě než té klasické vzdělání, studium, práce? Kdy jste zjistila, že třeba jsme daleko víc než jenom vědomí, mysl? Asi vůbec nevím, že by se to nějak datovalo a že bych si řekla, že v tomhle chci někomu něčeho jakoby docílit. Já vím, že už jako malý dítě jsem měla hodně jakoby bohatý vnitřní život. A ty věci, co byly nad tím, vlastně ta materie nebo ta realita, to jsem brala tak jako za pochodu. Jakože to ani jsem to moc vlastně neřešila, nebo jako nezacílila jsem, jako teď chci, samozřejmě jako zacílila jsem si, že jsem chtěla jsem se stát tou herečkou, protože mě bavil ten dramaťák, bavil mě vlastně, bavily mě básničky, bavilo mě právě tancovat, něco si představovat, vlastně se různě ponořovat do těch jako jiných světů, ale i vnímání té mojí reality jako toho dítěte v přírodě, protože jsem pocházela, nebo pocházím z Písku, tak jsem dost často byla jako v lese. A tam jsem se jako cítila nesmírně svobodně a dobře. A bylo mi, vždycky mi bylo moc dobře, když jsem byla sama. Takže tam ten můj svět prostě nějak rostl. A když jsem pak nastoupila po škole do divadla, tak u herců je dost, mají někdy, když se učí, nebo když čekají na roli, nebo něco, že jsme měli takový jako čas, máme takový čekací čas, než člověk naskočí do toho, že musí uživit rodinu nebo něco, tak herci mívají, myslím, že čas. Když čekají, než jdou na výstup, nebo mezi zkouškou a večerním představením, nebo tak, tak jsem pořád četla v těch volných chvílích, protože jsem vlastně z Písku šla do Prahy a z Prahy pak do Liberce. Tam jsem byla úplně sama, nikoho jsem neznala. Měla jsem sebou psa, takže ty volné chvíle jsem pořád četla. Vybírala jsem si takové knížky, které mě vlastně bavily. A tam se to nějak jako vždycky rozvíjelo. Ale než se to stačilo nějak jako by víc ještě rozvinout, tak jsem zase začala zkoušet a musela jsem to stopnout. A takhle vlastně průběžně s tím mým fyzickým bytím vždycky ještě vlastně rostlo, nebo nevím, jak to mám říct, jsem se zajímala i o ten svůj jako vnitřní život. Takhle to nějak jako ve zkratce. Možná se to měla i lekce obráceně, že ten vnitřní život byl silnější, dominantnější než ten vnější po nějakou dobu. Možná právě po dobu čekání. No to možná. Nevím teď úplně, co na to mám odpovědět. Jak jste zacílila ano, tu otázku? Já tím i mířím ještě dál. Ano. Tím pádem vlastně jste i studovala určitou zajímavou literaturu. A my tady máme u sebe knihu Zasvěcení. To je jedna z nejlepších knih, co já jsem teda aspoň mohla poznat. Ano, já jsem moc ráda, že jsem měla tu čest načíst. Bylo to minulý léto, myslím. To je vlastně první duchovní, nebo můžeme to nazvat první duchovní román, jestli jsem to dobře vygooglila. Je to knížka stará asi 20-30 let. Minimálně. Jsou tam veškeré podle mě základy toho, jak člověk může vnímat i tu jinou realitu. Já určitě nebudu umět nazývat věci pravým jménem, ale snad mi budete rozumět. A moc si všem doporučuji, když se bavíme o audioknihách, tak třeba pro mě teď audioknihy jsou mnohem lepší, protože mě už, jak jsem starší a furt se učím a dívám se do textu, i když jezdím autem, tak mě už bolí oči a večer, když bych si představil, že bych si měla ještě číst, tak už mě z toho třeští hlava, takže dost často poslouchám. A když cestuju dlouho, tak je myslím, že audioknihy nebo různé podcasty jsou ta úplně ideální volba. A vy jste si určitě nejdřív přečetla a pak sama jste navrhla
vydavateli, že chcete nahrát audioverzi? Ne, vůbec. Já jsem v tomhle, i co se týče té mý práce, takový, že já si jako vyšlu, že ke mně ta práce chodí. Protože pro mě už, že bych se na něco extrémně těšila nebo něco extrémně chtěla, tak je pro mě jako takový, že můžu vyslat, že bych si to přála, ale jestli to je v mém osudu, ať to ke mně přijde. Nemám úplně, že bych si po něčem šla tak strašně moc, protože v tom cítím tlak, určitou manipulaci a já nejsem toho zastánce. Takže já poprosím, požádám, když k tomu mám ještě cit a srdce k té věci, ať už je to třeba divadelní role nebo nějaká písnička nebo něco, tak ono buď to přijde nebo ne, protože vím, že buď já jsem ten adept, nebo je to někdo jiný, ten nejlepší, aby to bylo jako čistý, aby tam bylo nejvíc toho, když se budeme bavit toho světla a té energie. Takže já si neúplně necílim, nejsem takovej ctižádostivej jakoby tvor, že bych za něčím šla, i když by věděla, že to třeba není úplně ke mně. Takže knížka ke mně přišla úplně náhodou. Ještě bylo zajímavé, že, nebo náhodou, nebudu říct, že náhody neexistují. Knížka ke mně přišla, knížka předtím, kterou jsem namluvala, přišly ke mně dvě knížky. První byla Čajová dívka z Kolibříkové ulice a hned na to týden jsem namluvala tuhle knížku a vlastně jsem si mohla prožít opravdu neuvěřitelnou škálu toho, co může člověk tady na světě zažít. Protože první kniha byla o čínské holčičce, která vyrůstala jako 20. začátek 20. století v horách v Číně, v největší chudobě, kde se sbírá čaj a tam bylo vyloženě o to, šlo o to přežít. Bylo tam spousta jakoby pověr a to vlastně takový ty nejnižší jakoby vibrace, aby člověk vůbec jako přežil. Tu celou knížku jsem si s ní prožila, obrečela, bylo to pro mě hrozně silný. A pak jsem si vzala zasvěcení a tam to začalo úplně opačně. Tam začalo, že vlastně autorka nebo hlavní postava knihy má úplně všechno. Má, jdeme tomu v uvozovkách, postavení, manžela, je zajištěná. Nemusí vůbec tady ty věci řešit, jako tady ta moje čajová dívka z té knihy první. A mě se tak jako na začátku jsem si jako oddychla, říkám, je. To je jako dobře, že nebudu muset znova prožívat ten takový ten boj o chleba, nebo o to, jak kdyby člověk vyrůstal na ulici, takový fakt ten těžký život. No a pak se to rozjelo. Intenzita, nebo utrpení, nebo ne, a to ani není utrpení. Intenzita těch prožitků byla vlastně úplně stejná, přestože ty podmínky byly jiný, byly jakoby v uvozovkách lepší. To mě neustále utvrzuje v tom, že ať má člověk jakoukoliv to nastavení, tak to, co potom musí udělat, je stejně intenzivní a stejně náročný, ať je na jakýmkoliv tom stupni. Že opravdu se musí do toho dát spousta energie a práce, pokud chce růst. No v podstatě většina lidí, kteří si tu knihu přečetli, říkali, že sami si prošli tím zasvěcením, že vlastně to nemohli přečíst najednou, jako třeba čtou spoustu knih najednou, že to je taková síla, že vlastně se dostali do toho procesu a sami si prošli zasvěcením. Hmm. Asi se zažila něco podobného. Asi jo, ale já jsem ji musela přečíst za týden. Takže to úplně takhle nebylo. Ale jakoby přečítala jsem si ji, takže vlastně to bylo vždycky dvakrát, že jsem to musela číst, takže si myslím, že se to ke mně dostalo jako hlouběji. A musím říct, že bych si moc přála, co vlastně ona, když prožívala to zasvěcení vlastně v té škole. Jakoby. To by mě moc zajímalo a to bych určitě chtěla absolvovat. A spousta jejich těch názorů s těma naprosto jako korespondu jsou mi úplně blízký, až jsem si říkala, že to je až tak moc divný. Že ji tak jako rozumím, nebo když procházela tím zasvěcením, nebo jak vnímala ten okolní svět a tak to. Máte ještě nějakou podobnou oblíbenou knihu ezoterice, kterou byste mohla doporučit a která vás hodně oslovila? Tak teď bych moc ráda doporučila knihu Andrej Homolový Známe se celé věky. Už jsem ji doporučila několika kamarádkám a všem, myslím, taky obrátila trošku vnitřně život na ruby. To je česká autorka a já prostě jenom vám doporučím, přečtěte si, já ani o ní nemůžu vlastně ani mluvit. Nevím co, je tam tolik informací, jako opravdu tolik. Určitě to je kniha, má 600 stran, je veliká, je větší než zasvěcení, třeba na 3 roky.
na 3 roky čtení. Přesně to tam je, že jsou tam takové informace, takové věci, že můžete přečíst pár stránek a musíte vstřebat a zase pokračovat. Nebo já už pak teď vlastně otvírám různě. Já už tím mám teď jako u nočního stolku a jenom otevřu, kde otevřu, přečtu si to a zase. To je vlastně skvělý. Já jsem kdysi dávno četla knihu, ta se jmenovala Ramta a to bylo o muži, který měl velmi těžký dětství a díky tomu se hodně očistil a hodně jako prohloubil a procházel se zasvěceními v přírodě, jenom v přírodě a vlastně dokázal nebo došel až k osvícení skrze přírodu. Mm-hmm. Tím, že ji pozoroval, tím, že se na ní napojil, tím, že se tam pročišťoval. A to byla pro mě nejsilnější kniha, protože ty hluboké zážitky v té čisté přírodě a vlastně to samotné osvícení skrze západ slunce, no myslím, mm-hmm. že to byl východ slunce, teď přesně nevím. Mm-hmm. Já jsem si říkala, to musí být to nejkrásnější, co člověk může zažít. Že ta příroda je neuvěřitelná. Tak to už je vlastně všichni umělci, všichni filozofové, všichni léčitelé, jako si myslím, že je 100% jistota, že v té přírodě nabírají. Máte to taky tak? Jo, určitě jo. Akorát bohužel furt ten čas je takový, že se tam krátkou dobu. Ale vím, že kdyby bylo něco zásadního v mém životě, kdybych prostě potřebovala být silnější ještě mnohem víc a udělat nějaké zásadní rozhodnutí, tak bych utekla někam do přírody a byla tam sama. Já jsem tohle dělala už třeba v 16, v 17, což je vlastně nikdo nechápal. A já když se teď nad tím zamyslím, tak mi to taky přijde divný, že já jsem prostě řekla, jedu pryč. A někde jsem byla prostě týden sama v chatce. A byla jsem úplně spokojená. Nebo takhle jako spokojená, že se mi tam děly takové věci, ale vlastně mi to dělalo dobře. Ale že jako kdo by do teenagera, že jo, řekl, že bude takhle utíkat. Je to o vnitřním životě, o tom bohatství, co má člověk sobě, když to dokážete vůbec vnímat. Mm-hmm. Vy to dokážete vnímat. No tak někdy to samozřejmě není tak příjemný. Člověk někdy tam musí vnímat. Nějaký... Ale to se týká podle mě i mojí práce, že někdy si vzpomenu třeba na jednu roli, kdy člověk fakt hraje něco hodně zlýho. Tak pro mě to je opravdu jako procházka peklem, protože já nejsem úplně technický herec. Jsou různý typy, já jsem ten herec, co si to jako vždycky prožije. A to byly jako regulární procházky jako peklem. Vždycky jsem do toho divadla jako šla a takovýhle role hrála. A moc obdivuju ty herce, kteří to dokážou odstřihnout. Já jako vlastně taky, ale stejně to vevnitř někde zůstává, protože do toho jdu jako do hloubky, což vlastně úplně profesionální by nemělo být. Nebo nevím, to je otázka asi, každý to má jako jinak, ale mně přijde, že, se do, že to pak můžu líp stvárnit. A je to takový autentický. A která role pro vás byla nejnáročnější? No, tak to nevím. Asi jsou všechny, když jsou jako ty role velký, tak všechny, co jsem měla, protože vlastně jsem měla i muzikálový, měla jsem třeba teď naposledy větší tu muzikálovou roli Hello Dolly, nebo předtím to byla My Fair Lady, tam jsou vlastně ty technické věci, těžké. A co se týče těch prožitků, tak to byla třeba Smutek sluší Elektře, že jo, tak to je vlastně holka, která vyvraždila celou rodinu. To bylo těžké, nebo Ondína byla pro mě hrozně těžká, to v těch začátcích, protože tu vlastně jako zabili. Ta umřela jako z lásky. Všechny tady ty, když jsem ještě hrála to klasické divadlo, které mě hodně bavilo a chtěla jsem ho dělat, a na druhou stranu mě vlastně nesmírně ničilo, protože jsem to vnitřně jakoby hodně prožívala úplně zbytečně. Jsem tam neuměla mít ten nadhled, i když jako teď už bych ho měla, ale stejně vím, že bych si tím jako prošla vždycky jako do hloubky. A to zažíváte jenom na pódium, nebo potom třeba, když se vrátíte domů, tak ještě to dobíhá? Bohužel to dobíhá, no. To je takový nepříjemný. Proto vlastně herci pak asi sedějí, já právě nesedím. Ale asi je to takový, že to vždycky herci si dají pivo a tak jako to až si slehnou a já vždycky běžím, protože pak jsem měla, že jo, malou sofinku nebo něco, nebo jsem zase řešila jinou práci, takže jsem jako pobíhala, tak já si to vyřeším v té tramvaji třeba, nebo v autě, jak jsem jezdila z Plzně. Ale určitě to pak jako dobíhá trochu. Někdy je tam cítíte taková vlastně jako prázdnota potom, že to jako člověk prožije,
odevzdá. A pak je tam takový zvláštní stav. Ale teď tyhle ty role nemám. Asi prostě teď ke mně nemají jako jít. Teď já bych hrozně ráda jako nešířila, nebo mám radši ty šťastný konce. Já jsem dělala Shreka, Fionu, to je krásný muzikál americký a to mě tak strašně bavilo. Bohužel to bylo jenom asi čtyřikrát, protože je to velký muzikál, který se jako je nesmírně finančně náročný. Ale to jsem prostě zbožňovala, že to byla vlastně jako pohádková postava. Tam jsou samozřejmě ty prvky normálně ze života, tam je klasický příběh a to mě naprosto jako nabíjelo a to jsem se cítila i jako napojená, že to fungovalo přesně tak, takže já mám ráda ty dobrý konce. Mm-hmm. Jako hraju je ráda. No rozhodně. A stává se vám někdy, že třeba hrajete nějaký příběh a ve vás to tak rezonuje, že si říkáte, tohle jsem taky v nějakým minulým životě musela zažít, protože tohle se mě tak dotýká a tak mě to zraňuje. Jo, určitě, ale tak to mám i třeba ve filmech. Že to nemusím hrát, ale ano, když se na ně dívám, tak určitě to mnoho. Mnohokrát. A zabývala jste se někdy svými minulými životy? Ne. Ale jako určitě by mě to zajímalo, ale myslím si, že je toho opravdu hodně těch životů. To. Že nevím, který by byl takový jako asi ty nejzásadnější samozřejmě, že jo. A nejzajímavější, ano. A nejzajímavější, no, to by mě zajímalo určitě. To. Třeba nějaký Egypt a tak. Ano, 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 ano. Tak do Egypta, aniž bych to věděla, tak jezdím, už jsem tam byla třeba 8krát. A pořád, teď tam jdu taky. Já jsem vás teda viděla v ordinaci, jsem přepla a říkám, tyhle ta kočina září, ta krásná žena a je hodně hluboká a první, co mě napadlo, já tam vidím Egypt. A tak to je ale neuvěřitelný. Tak no, asi na tom něco bude, protože ještě se mi tam stala taky zajímavá věc. To jsme, já jsem tam jezdila vlastně hlavně se Sofinkou, když jsem měla volno, že to bylo i tak jako finančně, i časově. Fakt jsem přemýšlela takhle, nic jiného jsem tam jako nehledala, jo? Že bych chtěla vidět pyramidy nebo něco. Tam byl jako ryze materiální a praktický důvod, je to krátkej let, nezaplatím za to tolik, Sofie uvidí rybičky. A furt jsme tam jezdili, no a jednou takhle přiletím do toho hotelu, v Sofinku dám dolů a byla jsem do té doby v pořádku a tam jsem dostala poprvé vlastně v životě takovou bolest zad, že jsem jako skolabovala a tam mi dávali jakoby infuze a tam jsem se vlastně poprvé léčila se svýma zádama, tak to bylo v Egyptě, když teď to vlastně zmiňujete. Dokážu si představit. Vy jste vyznavačka zdravé stravy, veganské, vegetariánské? Byla jsem vegetariánka tak 2-3 roky, teď už občas si maso dám, ale je to i kvůli tomu, že teď jak hodně cestuju a mám fyzicky ten život náročný. Jsem v takových těžších, musím říct, že teď jsem v takových náročnějších jakoby podmínkách. Tak tam bych asi vůbec to nezvládla na té zelenině. Takže teď se přiznávám, že si občas tak jednou za 14 dní dám, nebo jednou, jde o to, kde se jako pohybuju. Když jsem v klidu a doma a tady, tak to maso jíst nemusím. Ale když takhle různě cestuju, tak si ho někde jako zakousnu a zapiju to třeba rakiji teď. A je to taky čerstvý, jak jezdím s cestopisem Bedeker Chorvatsko. Takže teď už jsem, že koušu, že třeba teď jsem naposledy na člunu kousala do klobásy a zapíjela jsem to rakí, což bych si před 3 lety vůbec nedokázala představit. A to jenom trošku, že jo, to pak už zase vůbec ne. To je jenom. A i jsem jednou byla v Amazonii a tam třeba jsem cítila, že to maso potřebuju. Ale to, že jsem byla opravdu podle mě tak hluboko v té pramáti, že tam to prostě nějak to tělo si říkalo, že to chce. To byl určitě hluboký zážitek Amazonie. Mm-hmm. Jo. Byla jste ze šamany? Ne, to jsem nebyla. Osobně. Já jsem někdy byla s tím zase pracovně, jak já. To je můj život, je práce, já tak běžím a mě to ale hrozně baví, práce. Tady jsme fotili něco, ale byli jsme přímo v amazonském pralese, ve stanech jsme spali. A já jsem se tam cítila neuvěřitelně dobře. Já jsem neměla vůbec žádný strach, ale to nám Kuba Wagner tenkrát říkal, že toto ten prales dělá, že jako tak super chlácholí, aby pak mohl jako udeřit, ale nám se naštěstí nic nestalo. Ale já jsem si tam připadala, jako když jsem byla malá někde v lese, akorát ten les byl 100krát jako nabůstrovaný, že jste neslyšela 2 zvuky nebo 3 nějakých ptáčků nebo
prostě, ale tady jste se za, já jsem se třeba zacílila na jeden zvuk, to mi otevřelo další zvuk, to další zvuk, další zvuk, další, a to bylo strašně moc bohatý. I ve vůních, ve zvuku, tam jsou ty stromy obrovský, nahoře jsou jakoby bupice, ten hmyzu je tam spousta, je tam to úplně všechno tak jako tepe víc než tady v našich lesech, ale mě tam bylo prostě moc dobře. A uvědomila jsem si tam jednu noc hrozně silný vztah k mojí mamince, který mám. Že bych bez ní vůbec nemohla vlastně fungovat ani dělat to, co dělám. Tam to bylo takový silný, takže prales byl skvělej. No a pak jsem ještě byla v Peru, ale taky jako cestovatelsky jenom. A to zas nevím vůbec, jak jsem se tam ocitla taky. A pak se ke mně dostala knížka Hadí žena, myslím, to asi budete znát, nebo ne? Mm. Nebo předtím to bylo, nevím, taky to zase všechno taková ta schoda náhod, které vlastně neexistujou. No, ale v tom Egyptě jsem byla mnohem víckrát, v Jižní Ameriku jsem měla dvakrát. Mm-hmm. A máte zážitky s bytostmi? A jsou to duše zemřelých, nebo andělci, anděle, archanděle? Mm-hmm. Tak to bohužel nebo nemám. Svatí? Moc bych si to přála, ale možná, že mám a jenom to neumím vlastně nějak rozpoznat. Jako od malička vím, že mám svého anděla, který mu říkám jako Johan a vím, že je hrozně veliký. Tomu věřím. A pak jestli, vlastně nevím, tohle bych se moc přála naučit, ale vím, že dostávám různý jako znamení. Některý samozřejmě jsem nikdy neuměla rozkódovat, některých se až jako leknu. To, když se s někým bavím, tak úplně náhodně, že jo, takhle u stolu, ani jako jestli existuje takový svět, tak on, že jako řekněme nějaký důkaz, tak jenom je takový hrozně zajímavá věc. S tím, jak jsem se teď bavila o těch zádech, jo, tak já už jsem to tam měla pak nějak jako poškozený, no to je jedno. Prostě jsem je v noci, třeba z neděle na pondělí, zdál sen, že jdu tady do toho centra pohybové medicíny, a že tam něco řeším. Tam jsem jako vlastně nikdy předtím nebyla. A ten den během toho byla jsem normálně zdravá. A ráno jsme taky dělali nějaké fotky. Já jsem dělala jogínskou asánu. A chtěla jsem to samozřejmě udělat jako dokonale. A sama jsem si jako utrhla tím, jak jsem chtěla, aby to bylo dokonalý. Zase tam bylo to moje. Tak jsem si prostě natrhla tady ten sval jako hodně. Že to tam prostě jakoby ruplo. A já už jsem to vlastně, ta moje duše, nebo nevím, co to vědělo v noci. Jako, jestli jsem vám to dostatečně dobře vysvětlila. Já tomu rozumím. V noci jste jsem dostala varování. Jo. Neslyšela. Neslyšela, vůbec by mě to nenapadlo, jako, že se to takhle, že se to takhle spojí. No. Někdy já to asi v tom úplně neuměla jsem v tom číst. Teď vlastně se trošku mám pocit, že to umím líp číst, protože mám i ty sny hodně vlastně bohatý. Ne? To jako... Mně už si ze mě všichni z rodiny dělají srandu, že se každý optám na sny a takyhle věci, tak já už jsem v tom taková opatrná. Ale moc bych si přála teda to samozřejmě jako zjistit, jestli mám nějakého jako opravdu anděla nebo někoho, kdo mě vede, to by mě úplně moc zajímalo. Vím, že určitě moje babička, že to bude asi nějaká taky moje patronka. To jsem měla zajímavý sen s ní. Jednu pořád se mi zdálo dokola, když zemřela, nebo já nevím, třeba 5, 7, 10 let potom, co zemřela, se mi zdálo, že procházím jejím bytem a je to tam hrozně moc špinavý, jsou tam prostě brouci, je tam špína, pak jsem z toho měla depresi, jako až mi z toho bylo smutno vždycky pak celý den. A někde jsem se zmínila někomu osvícenému a ten mi řekl, ona tě žádá vlastně o odpuštění, o pomoc a tak. Tak jsem udělala takovou, protože už v té době jsem se naučila trochu meditovat, tak jsem vlastně na babičku moc intenzivně myslela. Samozřejmě to končilo tím, že během takové hluboké meditace mě jsem nesmírně začala plakat. No a pak prostě tyhle ty sny zmizely a začaly ty sny, že babička má krásnou čistou zástěru, úžasnou kuchyň, všechno to tam bylo jako krásný a čistý. A tohle jsem prostě třeba taky jako prožila. A to jsou takové věci, o kterých mě jenom utvrzují, že ta materie, nejsme tady jenom jako... nejsme. No, přesně. Všimla jsem si na internetu, že máte i vlastní jogové předcvičování, Bikram jogi a tak? Jo, ještě to úplně ne. Já nejsem klasický trenér nebo Jasně. lektor. Já jsem to udělala teď jakoby na zakázku pro kamarádky, tak jsem
tu klasickou lekci Bikram jogy vlastně natočila na třikrát, abych jenom seznámila vlastně s lidma, kteří o ní nic neví. Ale ještě se na to jako necítím, protože mám spousta práce okolo a kdybych byla lektorem, tak bych musela ještě ten čas mít na to učení a pak ještě na svoji praxi. A pro mě ta moje praxe je tak důležitá, že kdybych neměla jinou práci, tak by mě to určitě bavilo a naplňovalo. Kdybych mohla být lektorkou a praktikovat svoje lekce jako pro sebe, ale vzhledem k tomu, že moje srdce je, mě táhne pořád jakoby k divadlu, tak tam už na to nemám kapacitu. Takže vlastně divadlo je pro vás tou největší zábavou, naplněním vnitřním? Jo, určitě. Vlastně nebo to takhle je od první třídy jsem chodila na ten dramaťák a pořád to prostě funguje, že jakmile vstoupím na jeviště, tak je to pro mě meditace. Že vůbec nevím, kolik je hodin, za jak dlouho to skončí, že nekontroluji hodinky. Je to prostě vždycky pro mě taková meditace. Tam jsem to úplně jako já. A pořád to takhle mám, ale já jsem si furt, nebo jsem se dřív učila, že jakoby nelpět na něčem, že jo, nelpět na jídle, na vztazích, na práci, takže jsem si tam ten odstup, protože ta láska je tak veliká, že jsem s tím vlastně jednu chvíli, nebo jsem byla mladší, jako bojovala, že jsem si říkala, ale já chci jako víc, já chci víc hrát, já chci tohle, tohle. A v momentě, když jsem to vlastně jako pustila, tak samozřejmě paradoxně to ke mně začalo chodit samo. A tohle je asi takhle se vším, no, tady to ještě nějaký jsou ty zákony přitažlivosti, že jo, nebo tak. No, je spousta věcí, který jsem mám tak načatý a hrozně bych si ráda s někým o tom jako popovídala. Jak to funguje, jak moc je silná ta karma nebo to poslání. Mm-hmm. Jestli je možné to úplně vlastně, nevím, jako stopnout třeba a jít je nudy, nebo to někam přetransformovat. Ale tak asi dokud člověk nemá z toho nějaký velký jako traumata, nebo že už mu to nebere, tak by to asi měl dělat, že jo. Přesně to si myslím, že to je všechno o energii, že když na to máte energii a ta práce vás baví, takže naplňujete svůj osud nebo své poslání a jakmile ta energie už nějakým způsobem vyprchává nebo už vám to nic nepřináší, už vám to nedává žádnou energii, tak je na čase změnit asi životní směr, ale to u vás zatím vůbec nehrozí. Víte, co by mě zajímalo? Jak se žije s takovou vysokou citlivostí ve vztahu, když vlastně záleží na tom, jakýho máte partnera, že jo? Jo, jo. Upřímně, pro mě je to moc extrémně náročný. To věřím, opravdu. Jo. Já vlastně obdivuju mámy, co mají 3 děti a mají muže a tak. A fakt jim závidím. Já s tím mám problém a vždycky jsem měla vlastně s tím partnerstvím. Nikdy jsem nepoznala tu hranici, kam až, protože vlastně vždycky, když s někým jsem, i vlastně s dcerou, nebo tak se snažím, aby ten druhej byl v pohodě, aby byl šťastný, což je úplně někdy nesmysl, protože to je jeho věc, aby byl šťastný, že jo, já mu můžu jako udělat nějaký hezký podmínky, ale i když třeba udělám podmínky, tak tomu člověku to nestačí, má nějaký svoje jiný démony, nebo já nevím co. Takže tohle je takový blbý, že já se furt snažím, aby, a samozřejmě to hází hlavou o zeď většinou. Takže jsou pro mě ty rodiny, já vlastně miluji svou rodinu, já mám pořád tátu, mám pořád mámu, mám sestru, jsem za to vděčná, mám skvělou neteř. Teď pojedeme i společně na dovolenou, teď mám přítele, mám Sofy, ale je to pro mě prostě náročné. Ale já jsem vlastně paradoxně jediný člověk, který je stmeluje. Já se starám o to, aby jsme jezdili na ty dovolené společně, aby se dělali společné obědy, když má někdo narozeniny. Máme každý Vánoce od mýho narození, já jsem pořád se svojí jako rodinou, takže já se moc snažím, ale na ten každodenní život, to je se mnou dost jako těžký, já to jako přiznávám, že když přijdu domů, tak já už třeba poslední dobu, jak jsem starší, tak já opravdu potřebuji ticho třeba, potřebuji ticho a čisto a veškerý ty ostatní věci mě hodně jako rozhazujou, což nekoresponduje s tím, že bych si říkala, musíš být v jakýchkoliv podmínkách, já jsem vždycky takhle byla i v těch nejtěžších, musíš být tak vnitřně silná, že to, ale vzhledem k tomu, že dávám hodně energie do té své práce, že jsem mezi lidma, tak pak vlastně potřebuji místo, kde mám klid.
Tak jenom k tomu partnerství, teď mám úžasného partnera, ale je mladší, tudíž tam ty zkušenosti takový vlastně jako asi nejsou. Není na stejné vlně jako já, je spíš zemitej člověk, takže mi ukazuje ještě ty věci, které potřebuji určitě já jako znát. A zase jsem si nějak ta duše vybrala, samozřejmě takový těžší v tomhletom. Není to prostě partner, se kterým by všechno klapalo tak jako jednoduše. My se jakoby milujeme, ale jsme každý úplně jiný. Takže to je práce pro mě i pro něj. No a do toho mám ještě teda vlastně dceru, která ještě je, nechci říct, tak bude jí 18, ale je to ještě vlastně mladý člověk, takže se taky hledá. Takže je to pro mě třeba teď hodně náročný, ale vždycky, když to nějak zvládnu, tak mám z toho velikou radost. Ale není to, jako nenacházím se v jednoduchým rodinném prostředí, kde bych se úplně cítila dobře a v klidu. Já to beru pořád, že to je nějaká, nebo pro mě to takhle, ale já jsem se nikdy necítila takhle v té rodinné pohodě. Tohle jsem nikdy vlastně nezažila. Tak nevím, ale bude to asi zřejmě tou mojí povahou. No. Že já ten klid úplně, nebo kde já se nejvíc nabiju, je opravdu, když jsem jako sama. Pokud s partnerem nebydlíte, tak se to ještě dá ten svůj prostor uhájit. Ne, tak bydlíme, ale samozřejmě jsme pracovně jinak vytížen, takže já třeba vím, že mám to dopoledne volný, to mi stačí ty 3-4 hodiny třeba dopoledne, že jsem sama. A on pak přijíždí odpoledne, to já pak třeba zase jedu, že se mám tu možnost vlastně sama být a na druhou stranu třeba soboty nebo neděle je můžeme strávit společně. A já se učím vlastně tomu a podle mě i on, i dcera tomu soužití, protože si fakt myslím, že to je těžká disciplína určitě. Někomu to jde, někdo je v tom úplně skvělej, že se nepozastavuje nad takovýma věcma, nad kterýma já se zastavuju. A mám hrozně ráda takovýhle lidi, který to umí. Jako moc se jich za to vážím. Protože fakt rodina je podle mě nejtěžší disciplína. V té práci si člověk jede, že jo, po svým, má nějaký cíle, nemusí brát ohled nebo bere, má ty pracovní vztahy, může si to nějak vystavět. Ale v momentě, kdy jste zainteresovaný srdcem, tak je to teda mazec. Určitě. Jsou to ty nejtěžší zkoušky asi. Proto možná pořád utíkám do té práce. Já bych se vás ještě chtěla zeptat na závěr, jestli máte ještě nějaké přání, které byste si chtěla do budoucna splnit. Pracovní, osobní. O nějaký sen, který si chcete splnit. A nějakou vizi. Moje vize je vlastně pořád stejná a to je, abych měla ten vztah nebo tu rodinu, aby to fungovalo láskyplně, aby to bylo pevný pouto, aby v tom byl klid a pomoc, aby v tom nebyly žádný, což teda naštěstí jako třeba v naší rodině není, jako nějaký jako manipulace, nějaký jako naschvály nebo to bych si přála vlastně tu rodinu a zatím se mi to daří, ale vlastně i v tom partnerství, aby to někam jako dokvetlo. A v práci bych si vlastně přála pořád, protože mě každá role vždycky něčím obohatí, takže bych si přála pořád hrát nebo pořád v té práci, abych se dostávala někam hloubš, vejš, nebo jako aby to bylo rozmanitější, abych to, co vevnitř mám, aby to pořád někde proudilo vlastně. A takhle bych si přála vlastně dožít svůj život. Plus samozřejmě to cestování, ta příroda, abych pořád mohla vidět hory, vidět moře, vidět ryby, vidět zvířata. To bych si prostě přála. A aby třeba skrz, pokud to je možné, abych skrz to, co mě to dává, abych to mohla, aby to jako proudilo. A tohle. To bych vám taky moc přála. Děkuji. Já vám moc děkuji za rozhovor. A jestli si můžu dovolit vás znova pozvat, až budete mít zase nové zkušenosti, nové zážitky, tak budete u nás zase vítána. To já budu moc ráda. Děkuju. Moc děkujeme. Mějte se. Děkuji.